Jako je tady ta propast pod námi, tak se říká, že mezi Čechy a Slováky je propast. Co vy si o tom myslíte? Podle mého názoru nemůžu prostě říct, že by takováhle nějaká propast existovala, protože jsem se s něčím podobným nesetkal. Já mám strašně antipatie vůči Slovákům. Ale myslím, že to snad to není můj spíš názor, ale že to tak nějak přejímám od rodičů, protože ty to mají důvody. Přejímáte od rodičů? A z čeho to vznikalo? No tak to jsou spíš soukromí jako věci. Osobní důvody. Osobní důvody. Myslím, že to je špatný, no, ta averze. A je zbytečná celkem. Protože naopak, já myslím, že Slováci jsou daleko přímější lidi, když budu mluvit tak nějak ve všeobecném měřítku, než třeba Češi, no, daleko upřímnější a... Proto taky ten takový určitý obrodný proces začal od nich, no, už z toho důvodu, no. Jinak nevím, co bych tomu dodal. Já bych jedno povedal, že nesprávně se chová naša slovenská mládež proti Češom a jiným národnostám. Taký nápis, jak tam urobili na Vajnorskou cestu, na tém plotě, že Češi do Prahy ostrejší na chuligánoch, Maďari za Dunaj do Mongolska a Cigáni do tábora. Tak taký nápis urobá naša mládež slovenská. To neschvaluje. Ale myslím si, že byli dost dlouho utiskovaní a že asi právem se tak domáhají, aby taky trošku byli takhle samostatní. Nevraživota přičinilo to, že za protektorátu se od nás otrhli. Jinak já proti ním nic nemám, ale po protektorátu my jsme tam byli asi na 14 dnů v Tatrách a chovali se k nám dost cize, víte? A potom, když nás poznali, tak teprve nám nechali i chleba, dokonce nám nenechali ani chleba. S tím jsem se vůbec nesetkal, naopak velmi dobře jsem tam s nima prostě pracovala a byla jsem spokojená s tím, s jejich obsluhou a se vším na Slovensku. Tak já myslím, že je v pořádku, aby jsme tak nějak s nima vycházeli, protože fakt je, že tam se dost blbě na nás koukali aspoň, tak já jsem tam na Slovensku sice byl všude jednou, nic jsem tam nepotřeboval, ale vím takhle od zákazníků a tak, že kolikrát tam nedostali ani najíst, nebo si jich nikdo nevšimnul, což je trošku blbý, že jo, protože tady u nás těch Slováků je fůra a vychází se jim ve všem vstříc. Na Slovensku já jsem tady nikdy nebyla a Slováky, které já jsem poznala ve služebním styku, tak to byli vždycky výborní lidi. Problém? Já žádný problém nevidím, já mám Slováky ráda, já myslím, že oni nás mají rádi taky, ne? Slováci a Češi by se mali znášat, lebo to je jeden národ, akurát, že těch pár písmenek je premeněných, že jeden poví se a druhý rád. Co říkáte problému Češi a Slováci? Tak já mám otce Slováka, já tomu nic říkat nemůžu. Existují nějaké rozpory mezi těmi národy? Neměly by. Čili říkáte, že existují? No, existují. A v čem to je? Z čeho vznikají? Z čeho vznikají? Těžký, já jsem přijel taky na dovolenou na Slovensko. Taky jsem tam nedostal chleba třeba. Nebo pivo v hospodě. Proč? Protože jste byl Čech? Protože jsem byl Čech. Co jste to chtěla říct tomu poměru Čechů a Slováku? Co jsem chtěla říct? To jsem chtěla, aby to bylo jednak. Aby jsme my tak tu mali, jak oni mají tam. A jak to bylo dřív? Kedy? Za prvej? Ne. A proč zkrachovali za prvej? Za to, že to tež tak robili. A jak je toho? Já jsem už 80 roků stará, tak do toho vidím tě. Z praxe vím, že keď jsem býval v Čechách, tak ten pohled na tuto otázku byl úplně jiný, jako keď se já keď jsem na Slovensku. Tam jsem držal, jak bych povedal, viac s Čechmi proti Slovákom a teraz držím viac Slovákům proti Čechom. A vy sám jste Slovák? V odborných otázkách jsem Slovák. Hej. No antagonizmy do značné míry si myslím ze vzájemného neporozumění. Češi měli pocit, že na Slovensko doplácejí a Slováci zase tíživě pociťovali, že v politické sféře hrají druhé housle. Podle mého názoru je to ještě z do první republiky. Předmichovský tedy. Protože když tam šli, řekněme, nějací Češi něco dělat, tak tam šli většinou z trestu. Nebo to byli prostě živlí, kteří... No, nebyli to prostě tak charakterní lidi, kteří by jsme třeba byli, by se nechali doma tady u nás v Čechách a na Moravě. A ty tam nadělali, se mi zdá, asi víc škody než pro společnou věc, než užitku. Ale já si myslím, že to není správné. Já mám například osobně ke Slovákům velmi dobrý vztah a myslím, že jsou to velmi pracovití lidé a tak Slovensko v poslední době velmi jako
po všech stránkách se vylepšuje, hlavně průmyslově, že zásluhou taky toho Alexandra Dubčeka. No já tu v tom nevidím žádnou problematiku, proč by dva národy nemohli vedle seba společně žít. A já souhlasím tak, jak je teraz. Nebylo aj tak dobré, aj tedy, aj teraz. Lebo ináč, já jsem není Slovák ani Čech. Já jsem národnost maďarský. A z hlediska tedy vás jako Maďara, vy jste s tím současným stavem spokojený? Ano, jsem spokojený s tím.